Největší krach bankovního sektoru od roku 2008. Tak se nazývají události, které se odehrály jen několik dní zpátky. Jde o krach Silicon Valley Bank neboli SVB a kryptoměnové banky Silvergate, které v minulém týdnu doslova několik desítek hodin po sobě vyhlásily obě bankrot a spustili tak masivní paniku a výprodeje jak na akciovém, tak i kryptoměnovém trhu, které se přelily do celého světa. A jak už asi tušíte, vyprodával se především bankovní sektor. Jedna z největších bank v USA, JP Morgan, během jednoho dne odepsala takřka 6% ze své hodnoty. Bank of America odepsala dokonce více jak 6,5% a banka Goldman Sachs odepsala přes 4,5%. Výprodeje pokračovaly i v Evropě a dokonce i na pražské burze, kde se cenné papíry Erste Bank propadly o 4% a akcie Komerční banky zaznamenaly 2% pokles. Důvod toho, proč k tomu došlo, je vcelku jasný. Investoři se totiž lekli, že pád bank SVB a Silvergate jsou takzvanou Black Swan událostí, tedy událostí, která je tím posledním a nečekaným hřebíčkem do rakve tohoto velmi napjatého trhu. Objevily se i takové články, které tvrdily, že pád těchto dvou bank je opakování událostí z roku 2008, kdy padla banka Lehman Brothers, která odstartovala velkou hypoteční krizi. Takže se v dnešním videu podíváme na to, co se to v tom USA sakra děje a proč došlo k pádu těchto bank. Zároveň si řekneme scénáře, které by mohly následovat a zda se opravdu může jednat o Black Swan událost. Dnes toho máme tedy opravdu hodně, takže se pohodlně usaďte a ještě než začneme, tak vás jako vždycky poprosím o like pod video, pokud se vám bude líbit nebo vám bude připadat užitečné. A zároveň vás poprosím i o odběr tohle kanálu, pokud ho ještě nemáte. Like a odběr je totiž ta nejlepší podpora, jakou mi můžete dát. A zároveň se blížíme k hranici 20 000 odběratelů, což je pro mě celkem milník a chtěl bych, aby jsme ho společně dosáhli co nejdříve. Takže budu velmi vděčný za vaši pomoc. Já vám tedy děkuju a jdeme rovnou na to. Začneme tedy u již zmíněných bank SVB a Silvergate. Dal bych totiž ruku do ohně za to, že drtivá většina z vás o těchto bankách nikdy v životě neslyšela. Ale i přesto je jejich krach velmi významnou a bolestivou událostí. Takže si tyto banky nejdříve postupně rozebereme, abychom vůbec mohli pochopit, co se vlastně stalo. Začneme tedy u banky Silvergate, jelikož ta padla jako první. Silvergate vznikla v roce 1988. Zpočátku to byla velmi malá banka, která měla jen 3 pobočky v Jižní Kalifornii a poskytovala klasické úvěry a spoření. Ovšem v roce 2013 její generální ředitel Alan Lane investoval do Bitcoinu a inicioval tak přestavění Silvergateu na poskytování kryptoměnových služeb. Silvergate se s rostoucí popularitou kryptoměn brzy stal velmi populární bankou a v roce 2017 získal 250 kryptoměnových institucí, které využívali její služby. V roce 2018 vyvinul vlastní systém na směnu fiat měn s kryptoměnami, který fungoval 24 hodin 7 dní v týdnu, což bylo naprosto revoluční. Tento systém se nazýval Silvergate Exchange Network, ve zkratce SEN. Důležitost tohoto systému je asi také každému jasná. Kryptotrhy totiž fungují 24 hodin denně, každý den i o víkendu, jenže banky o víkendu nefungují a proto byl systém SEN tak moc potřebný a revoluční, jelikož se prostředky mohly posílat kdykoliv a převod byl okamžitý. Silvergate tedy záhy poskytoval možnost okamžitého převodu fiat měn a kryptoměn, a to 24/7. Mezi jejich zákazníky patřily firmy jako je Binance US, Kraken, Gemini, Coinbase anebo třeba i burza FTX. A tuhle burzu si pamatujte, jelikož je v příběhu Silvergate velmi klíčová. V roce 2019 vstoupila Silvergate na burzu a její akcie se obchodovaly za zhruba $13. Ovšem s rostoucí popularitou kryptoměn rostla i cena akcií a v roce 2021 vzrostla cena jejich akcií nad $200, což byl nárůst o více jak 1500%. Všechno se teda zdálo sluníčkový a Silvergate letěl do oblak. S rostoucí popularitou jim narůstala i aktiva, která Silvergate investoval do bezpečných přístavů desetiletých dluhopisů. Protože tady přece nemůžete udělat chybu, ne? No, jenže pak přišel rok 2022 s přepálenou inflací a koncem boomu na trzích, kdy se propadly jak akciové, tak i kryptoměnové trhy. Do hry také vstoupil Jerome Powell a Fed se zvedáním základní úrokové sazby. Zvedání úrokových sazeb zapříčinilo, že se začala propadat cena starších dluhopisů, jelikož se na trhu objevily nové s lepším výnosem. To byla jedna z prvních ran pro Silvergate, jelikož ta musela prodávat níže než nakoupila a dosáhla tak ztráty v hodnotě $886 milionů ve třetím kvartálu 2022. Ovšem do největšího problému se Silvergate dostal ke konci roku 2022, kdy krachla
burza FTX a spustil se Run on Bank, což doslova znamená, že investoři ve strachu o své peníze začali masivně vybírat prostředky, které měli u banky uložené a Silvergate byl kvůli masivním výběrům nucen více prodávat pod cenou své nakoupené dluhopisy a jízda smrti byla v plném proudu. Ve čtvrtém kvartále vykázala banka ztrátu 1 miliardu dolarů, poté co investoři vybrali prostředky v hodnotě více jak 8 miliard dolarů. Situaci ani neprospělo, když se banka dostala pod vyšetřování kvůli krachu FTX. Situace se nakonec dostala do takového bodu, že se akcie banky Silvergate propadly o více jak 90% a banka v minulém týdnu vyhlásila likvidaci a zastavení veškerých služeb, včetně služby SEN. Takže toto by byl ve zkratce a co nejjednodušeji příběh pádu Silvergate a nyní se tedy dostáváme k bance SVB. Jejíž příběh je dost podobný tomu Silvergate. Silicon Valley Bank byla založena v roce 1983 v Kalifornii. SVB byla jednou z největších bank ve Spojených státech, respektive patřila do top 20 největších bank v USA. V Silicon Valley se dokonce řadila k těm úplně největším, na základě místních vkladů. Dokonce v roce 2016 měla tržní podíl přes 25%, což je opravdu velké číslo. SVB byla taková ta banka pro startup firmy, neboli firmy, které teprve rozjíždí svůj biznis a snaží se prosadit. Aktiva banky činí přes 209 miliard dolarů a vklady kolem 180 miliard dolarů, takže to opravdu nebyla zanedbatelná instituce. Silicon Valley Bank před svým pádem stála zhruba za polovinou americké startupové technologické scény. A stejně jako u Silvergate, tuto banku zasáhl rok 2022 jak nejtvrději mohl. Kvůli padajícím trhům se začalo zmenšovat procento nových startupů a to znamenalo, že se bance začala zmenšovat hotovost. Zároveň se banka dostala do problému díky tomu, že sama investovala do rizikových společností a udělala velmi riskantní krok, kdy nakoupila státní dluhopisy ještě předtím, než americká centrální banka začala zvedat úrokové sazby, kdy SVB počítala s tím, že Fed nebude tak rychle zvedat. Na neštěstí pro ně Fed zvedal a zvedal hodně. Díky zvyšujícím se úrokovým sazbám byla Silicon Valley Bank nucena prodat dluhopisy v hodnotě 21 miliard dolarů, na kterých realizovala ztrátu 1,8 miliardy dolarů. A ptáte se, proč byla nucena prodávat? Byla nucena prodávat, jelikož jejich zákazníci byli především technologické startupy, které v padajícím trhu potřebovaly vybírat peníze na to, aby fungovaly. Takže se jim namíchal smrtelný koktejl, kdy zainvestovali většinu svých peněz do padajících dluhopisů a ve stejnou chvíli začali jejich klienti masivně vybírat vklady. Takže samozřejmě nebyla jiná možnost, než prodat s tou ztrátou. A přesně v tuhle chvíli začalo padat to domino, jelikož banka potřebovala více peněz, než měla. A tak se rozhodla vydat nové akcie, aby získala potřebný kapitál. Nově vydané akcie jim měly přinést cash v hodnotě přes 2 miliardy dolarů. Ovšem žádného investora na světě nepotěší, když firma, do které investujete, začne masivně vydávat nové akcie. A to zapříčinilo, že se akcie firmy propadly během jednoho dne o 60%. Samozřejmě k tomuto propadu přispěla i nová skutečnost, že banka Silicon Valley může čelit insolvenci. Na popud masivního propadu jejich akcií během několika hodin bylo pozastaveno obchodování s jejich akciemi a CEO SVB volal klientům, ať zachovají klidnou hlavu a ujišťoval je, že jejich peníze jsou v bezpečí. Rázem na to ovšem bylo odborníky doporučováno, aby klienti SVB okamžitě vybrali své prostředky, které mají v bance uložené a jdou od ní co nejdál. Situace se ještě více zhoršila druhý den v pátek 10.3., kdy se akcie firmy ještě před otevřením burzy propadly o dalších 44%. Banka SVB najednou otočila a místo toho, že chce získat cash vydáváním nových akcí, oznámila, že hledá kupce. Takže to byla doslova zpráva pro svět, která říkala: hele, nemáme peníze, nemůžeme zaplatit výběry a hledáme někoho, kdo nás koupí a dostane nás sakra z téhle situace. Ovšem, to samozřejmě bylo s křížkem po funuce. Akcie se ten den už neobchodovaly a banka několik hodin na to oznámila, že je uzavřena regulátorem. Regulátor zřídil speciální entitu na výplatu vkladů do výše 250 tisíc dolarů, což je super, ne? Lidi dostanou své peníze zpátky. No, akorát, že vůbec, protože vklady do výše 250 tisíc dolarů tvoří jen 2,7% z vkladů v Silicon Valley Bank. Zbylých 97,3% je vyšší jak 250 tisíc dolarů. No a vzhledem k tomu, jak velké procento vkladů je nad 250 tisíc dolarů, tak se asi dá očekávat, že se do problému dostanou i firmy, které u SVB měly peníze.
A samozřejmě v době, kdy nám padají trhy, máme období vysokých úrokových sazeb a inflace je udržená z řetězu, plus tady máme náznaky recese, je hodně špatný, když firma nemůže k penězům, které měla uložené, na to, aby takové situace překonala. Silicon Valley Bank a Silvergate tedy byly obě obětí bankrunu a asi první větší obětí vyšších úrokových sazeb a s největší pravděpodobností ani nejsou poslední. Ono, pád jedné banky je vcelku zajímavý, ovšem pád dvou bank v rozmezí několika hodin je už k zamyšlení. Samozřejmě obě banky byly úzce zaměřené na nějaké odvětví, Silvergate na prostředí kryptoměn a SVB na začínající firmy. Obě banky měly jedno společné, měly hodně peněz a malé zajištění jejich bezpečnosti. Obě banky se rozhodly investovat do dlouhodobých dluhopisů a to se jim samozřejmě vymstilo díky zvyšujícím se úrokovým sazbám, které zapříčinily pád cen dluhopisů. A samozřejmě tento problém by klidně mohl nastat i u dalších bank. Nyní se totiž ubírá zrak na banku Signature, kam utekli klienti po pádu banky Silvergate. Akcie banky Signature hned v pátek zaznamenaly 20% propad a bylo zastaveno jejich obchodování. Toto video tvořím o víkendu a vyjde až v týdnu, takže zde mohu jen říct, že budoucnost banky Signature, nebo Signature, nevím, jak se to vysvětluje, jejich budoucnost je prostě ve hvězdách. Ovšem vy už v době sledování tohoto videa s největší pravděpodobností budete vidět mnohem více, než vím já v tuhle chvíli. Analytici ujišťují, že problémy Silvergate a SVB jsou ojedinělé a jiné banky jim nemají čelit. Ovšem v případě, kdy zavládne panika, tyto pravidla úplně neplatí. Samozřejmě nikdo nevíme, zda se problémy těchto bank ukážou i u jiných institucí. V případě, že by zavládl další bankrun na jiné bankovní instituce, je možné, že by se do problému mohlo dostat více subjektů. Zároveň i pád SVB a Silvergate ještě bude mít následky, protože na tyto banky bylo napojeno mnoho významných firem. Zároveň se dá očekávat, že se bude vyvíjet i vyšší tlak na Fed, aby pivotoval, a v případě, že by se ukázaly tyto případy jako neojedinělé, tak se dá říct, že by Fed opravdu musel zakročit a zachránit banky pivotem, což v období vysoké inflace není nejlepší. To, co by se pak mohlo stát, jsme zde na kanále probírali už několikrát. Takže to je tady jeden ze scénářů, které se mohou odehrát, ale na druhou stranu taky se nemusí stát vůbec nic. A je možné, že pád těchto dvou bank je opravdu jen nešťastnou shodou okolností, které zapříčinily, že banky ztratily likviditu a důvěru. To by potom znamenalo, že bychom zaznamenali možná ještě chvilkovou volatilitu na trzích a postupně by to vyšumělo. Popravdě nemyslím si, že by někdo v tuhle chvíli věděl, jak velké následky to ještě bude a nebo nebude mít. Osobně bych určitě doporučoval tuto situaci sledovat, protože se do problému může dostat jakákoliv banka. Proto by mě zajímalo, jaký máte názor na tyto události. Myslíte si, že by se pád SVB a Silvergate mohl přenést i na další banky, nebo jste toho názoru, že toto byly pouze ojedinělé případy? Budu rád, když se se mnou podělíte o váš názor dolů do komentáře. Zároveň budu rád, když mi dáte vědět, jak se vám líbilo video, a ještě než se s váma rozloučím, tak se určitě nezapomeňte podívat i na můj Instagram, který máte dole v popisku pod videem, a vždy si pamatujte, že jediný můj Instagram je ten, na který se dostanete přes odkaz na tomto kanále, popřípadě pod videem. Říkám to proto, že se objevují podvodné Instagram účty, které se tváří jako ten můj Instagramový účet a snaží se lidi okrádat o peníze, většinou přes kryptoměny. Pamatujte si, nikdy vám nebudu psát jako první a rozhodně vám nebudu cokoliv nabízet. Každopádně děkuji vám za pozornost a pokud jste se to dokoukali až sem, tak jste úplně skvělí a já vám strašně moc děkuju. Určitě nezapomeňte na ten like a odběr kanálu, ať dosáhneme hranice 20 000 odběratelů co nejdříve, a já se s vámi pro dnešek loučím. Budu se na vás samozřejmě těšit u dalšího videa a zatím ahoj.